svůj pořad na Radiožurnálu dělala, byl právě loni s Milošem Hoznauerem, protože on napsal senzační knihu Stařec na čekané. Já jsem tu knihu přečetla. Zhodnotila jsem ji jako báječnou, nesmírně upřímnou vzhledem ke stáří a konec konců neshledala jsem tam jiné charakterové rysy, než ty, které nás tady v těch vyšších učebnách pravidelně zkoušely. Tak jsem si říkala, já si ten rozhovor s panem profesorem dopřeju, a tak jsem si ho dopřála a musím říct, že takovou trému jako před tímhle rozhovorem jsem nikdy v životě neměla, protože to mělo být představení člověka, kterého já sice znám velmi dobře, ale posluchači ho neznají, takže jsem vůbec nevěděla, jak do toho, ale nakonec to dopadlo dobře. A konec konců pan profesor mi řekl teďka, když jsme se viděli, říkal, výborná, ta krásná fotka, co mám od vás z rádia, jak mi brečíte na rameni, ta se opravdu povedla. Já říkám, pane profesore, já vám ale nebrečím na rameni, já jenom vás objímám, protože mám radost, že to dobře dopadlo. Takže jste si to tady všechno vyříkali, to je dobře. Zeptám se vás, jak se cítíte tady na Domovské půdě gymnázia? Vzpomínáte na léta na strávené na gymnáziu na Vítězné pláni jako ty nejlepší léta, nebo co to pro vás vlastně znamenalo? A teďka, když už jsme mluvili o panu Hoznauerovi, tak i mimo to, jako jak vás to posouvalo a na co si třeba vzpomínáte? Tak já si myslím, že ty nejlepší léta jsou stále ještě před námi, takže, ale nicméně tady byly krásné roky samozřejmě a já jsem tady fakt doma a je to zvláštní a já jsem ráda, že teď už je tady doma i moje dcera. Jindra Šídlo říkal, že tady má dceru, já tady mám taky dceru, taky mám zakázáno se tady někde k ní hlásit, takže a vlastně mám i zakázáno říct, jak se jmenuje, protože teď zrovna se za mě dost stydí, ale říkám, jsem tady doma, jsem tady ráda, byla bych moc ráda, aby se povedlo něco, co funguje normálně na zahraničních školách, sice pravda spíš na univerzitách než někde jinde, ale aby to, co se tady ředitel Mervínský, mimochodem můj senzační dějepisář, snaží, že dá dohromady nějakou komunitu lidí, kteří budou mít to vědomí, že ta škola v nich něco vybudovala, budou mít vědomí, že mají něco společného, tak kdyby se to povedlo posunout kousek dál, tak by to bylo skvělé. Doufejme, třeba já už jsem tady dneska slyšel, že se má založit nějaký spolek přátel GVP nebo něco takového. Ještě jsem se chtěl zeptat k tomu rozhlasu. Hlásila jste třeba už na gymnáziu na Vítězné pláni do školního rozhlasu? Ne, to tím budu končit pravděpodobně svoji kariéru. Tak to jo. No, ještě naposledy bych se chtěl zeptat vzkaz budoucím generacím na GVP i mimo. Vzkaz budoucím generacím, i když to tak nevypadá, prožíváte pravděpodobně roky svého života, na které budete strašně rádi vzpomínat a ještě přání, přála bych, aby měli alespoň jednoho, dva, tři a nejlépe všechny profesoři, který jim do života vtisknou něco, co s nima půjde dál a co vlastně bude určovat i směr, protože někdy v té době, která je teď taková chaotická, to vypadá, že ta generace, která nastupuje, generace našich dětí, je bez směru, ale není to pravda. Moc krát vám děkuju za rozhovor a přeju hezky. Já děkuju vám.